Vítejte v Boněticích, máme tady druhý turnus léta se Šrekem. Jak vidíte za mnou, přes noc se nám připravila bahenní lázeň. Pojďme ubytovat děti a pojďme si užít ten nejlepší týden prázdnin. Ahoj! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do, say girl I know. You a little too tame, I'll be shooting that shot like 2K, girl I know. Tell 'em I'm next, tell 'em you find a little something too fresh, I know. Tell 'em I'm Jak se ti líbí tvoje chatka? Lepší, než jsem očekávala. A spolubydlící dobrý? Jo. A kamarády a kamarádky už tady máš? Jsou větší než já, ale jo. Tak to je super. A co by si chtěla vzkázat domů? Mám vás ráda všechny. Ahoj, mami a tati! You a 10, baby girl, but I'm the one. Hey, to the back, to the front. You a 10, baby girl, but I'm the one. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do, say girl I know. You a little too tame, I'll be shooting that shot like 2K, girl I know. Tell 'em I'm next, tell 'em you find a little something too fresh, I know. Tell 'em Jak se vám líbí první den v Boněticích? Co etapovka, co tady děláte? Vám líbil první den v Boněticích? Bomba. Je to tu úžasný. Co děláte na dnešní etapovce? Tak my vyrábíme erb, máme básničku a vyrábíme si tady naše stanoviště takový, našeho oddílu 5. Start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart.